Lenka Jorníčková, produkční a dramaturgině v divadle Na Šantovce a v divadle Tramtárie, ale také vášnivá cestovatelka, která se přednedávnem vrátila z ročního putování kolem světa. To podnikla se svým přítelem Honzou Malým a bylo jejím splněným snem. Lenko, vítej. Ahoj. Když se řekne cesta kolem světa, zní to hodně lákavě, ale taky hodně dobrodružně pro mnohé. Jak dlouho jste se připravovali? My jsme věděli, že bychom chtěli vlastně cestovat na díl, což můžu říct jakoby na delší dobu vlastně v jednom kuse. A věděli jsme to v podstatě vždycky, ale odhodlali jsme se vlastně asi 2 roky předtím, než jsme vyrazili, a rok předtím už to bylo jasný, že teda pojedeme. Takže dá se říct, že vlastně nějaký rok, ale že bychom se připravovali nějak jakoby úplně na každou zemi nebo na každý místo, tak to určitě ne. Spíš šlo vlastně jakoby se připravit o to, že vlastně připravit ty věci na to, že tady nebudeme. Tím hlavně myslím bydlení, práce a vlastně věci, které jakoby souvisí s tím životem, který je vlastně tady a teď. Pro nás to bylo v Olomouci. A na to jsme se vlastně potom připravovali, jakoby dá se říct, asi necelý rok, jakoby, ale připravovali jsme na to vlastně spíš v naší okolí. A když jste měli hotové plány na vaše cesty, konzultovali jste je třeba s jinými cestovateli? Proběhla nějaká diskuze s někým? Takhle se to asi úplně říct nedá, protože to procento těch lidí, kteří absolvovali něco podobného, je malý. A my už jsme vlastně měli nějaké cestovatelské zkušenosti, ale samozřejmě jsem hledala inspiraci hlavně na internetu a jsou takový 2 blogy, které vlastně popisují něco podobného, cestu kolem světa na nějakou dobu. A ty mi docela pomohly v některých věcech, ale netýkalo se to těch věcí, které jsem potřebovala vědět nejvíc. A to jsou třeba jaký věci sebou, jako tak oblečení, že? Protože ono jako víme všichni asi, co tak nějak budeme potřebovat, ale aby to bylo vlastně malý, aby toho nebylo moc a aby to bylo užitkový v tom, že se to dá třeba pěkně kombinovat nebo takhle. Protože samozřejmě pro mě bylo docela těžké si představit, že budu rok nosit funkční oblečení a soft šelku. Takže tohle bylo trošku těžší, ale vlastně do té doby, dokud je teplo, tak je to vlastně pohoda, že nepotřebuje člověk skoro nic. Jo. To asi jakoby zná každý, kdo někdy vyrazil do Asie na 3 týdny. Jsou prostě 3 trička, 2 kraťasy a šaty. Ale v zemích, kde je prostě chladno, už je to horší. No. A já jsem třeba zbytečně se vlastně jakoby při té cestě nebo při těch přípravách soustředila na to, že si vlastně ty věci jakoby od začátku povezu sebou. A říkali jsme si v Jižní Americe, bohu, jak to bude s oblečením a tak, ale prostě všude se dá koupit všechno. Jako přesně tak. Až na teda ty úplně funkční věci, jako merina, softshell a tady ty materiály v Jižní Americe moc nejsou. A když jsou, tak jsou mnohem dražší. Tohle třeba v Evropě je jako docela takový unikum, že máme tady všude na každé straně sportovní potřeby Decathlon a Hortes. To je pravda, no. A zmínila jsi finance, nakupování na cestách. Jak jste řešili peníze? Měli jste nějakou určitou částku už předem, nebo? My jsme jako věděli, s čím jedem. To je pravda, že jsme měli vlastně nějaký budget, ale hodně jsme pracovali s tím, že se to bude proměňovat na té cestě, protože nemůže si vlastně člověk nastavit stejný rozpočet na Thajsko a stejný rozpočet na Zéland. Je to vlastně, funguje to úplně jinak. Takže my jsme si dali nějaký takový jakoby budget, který máme na den, ale věděli jsme, že ho nemůžeme jakoby všude čerpat na 100%. S tím, že samozřejmě pro mě byla výhoda, že jakoby část peněz jsem ještě vydělala na cestě vlastně tím, že jsem pracovala, ale takže se to jakoby pohybovalo, že to bylo vlastně různý, ale vyráželi jsme s tím, že máme vlastně 100 euro na den, včetně přeletu. Takže to jsme věděli, že musíme nějak jakoby dodržovat. Takže není to tak, že jste měli všechno předem naplánované, včetně peněz, včetně zemí, které navštívíte? Ne. Byla to improvizace? My jsme vyráželi s tím, že jsme věděli, kde začneme a kde chceme být po půl roce. Protože máme vlastně kamaráda na Novém Zélandu, který nás pozval vlastně, ať jakoby jedem za ním. Tak jsme si říkali, jo, to musíme využít, on tam je vlastně doma, jakoby má tam bydlení, má tam auto. Říkal, přijďte, dneska postarám se o vás, to bylo perfektní pozvání. A věděli jsme teda, že začínáme v Bolívii v srpnu a že kolem vlastně ledna, února bychom chtěli dorazit na ten Zéland. A původní plán byl, že vlastně nebudeme mít plán na toho půl roku a že budeme se prostě řídit tím, jakoby, co chceme dělat a kam chceme jet na místě. Někde chceme zůstat, někde nechceme, prostě budeme to řešit jakoby hodně tak jako pocitově. Ale samozřejmě byla to svoboda, bylo to super, že jsme se vlastně, to byl ten cíl taky, proč jako jsme jeli na deal, že jsme chtěli vlastně mít jako opravdu jako svobodu, že nás nikde nikdo nečeká, že se nám prostě na tomhle místě zrovna zalíbilo, tam budeme měsíc. Tak. A pak to tak jako by vlastně bylo. Což zní úplně nejlíp, jak jen může. Je to pěkný. Máte spočítáno, kolik zemí jste navštívili? Určitě 17. 17. 17. Je třeba nějaká země, která vás na vašich cestách negativně překvapila? Kam jste se třeba i těšili a pak jste zjistili, že to není úplně ono? A tak to je 100% Kuba. Jo, Kuba. Kuba. Mhm. My jsme původně i jako koketovali s myšlenkou, že bychom na Kubě začínali, protože je to něco, co jsme jako chtěli navštívit v tom slova smyslu, že je to
A to se jakoby potvrdilo, jo? Že tak jakoby mě negativně překvapila ta země, nelíbilo se mi tam, ale je to země, která prostě je jako velmi originální, velmi exotická pro nás, protože tam funguje všechno jinak. Takže ačkoliv bych řekla, že třeba Havana je jedno jakoby z nejoriginálnějších míst, kde jsem kdy byla, tak Kuba jako taková se mi nelíbila, protože je to prostě země, kde jsou jako občanské nesvobody, že jo, ten systém tam jako totálně nefunkční. Já jsem si tam prostě první tři dny připadala, že jsem se přijela podívat na mé rodiče, jak se jim tady blbě žije v 70. letech prostě, že jo, že tak to tam jako je. A v centru Havany, třeba centrum Havany je krásně opravený, západní peníze prostě jako by přišly, opravili si to, ale v širším centru rostou stromy v prvních patrech domů, jo, jakože prostě je to tam úplně jinak, tam se na to od 50. let jako nesáhlo, na nic. Používají stejnou pokladnu, používají stejné nůžky, holiči používají stejné křesla, doktoři, jo, je to prostě stejný, tam se zastavil čas v 50. letech. Takže ta atmosféra tam asi není úplně... Ta atmosféra je pěkná, pokud to berete tak, že se jdete jakoby podívat do skanzenu. Přesně tak. A ta atmosféra je dost blbá, pokud tam vidíte lidi, kteří tam vlastně dnes a denně jako žijou. Takže předpokládám, že na Kubě jste se nezdrželi moc dlouho. My jsme měli koupenou letenku na 3 týdny, ale přebukovávali jsme a po 10 letech jsme odjeli. Po 10 dnech. Říkala jsem letech. Letech. No to ne. 10 let na Kubě, ne. To byl horor. Já si říkám právě. Po 10 dnech, no. My jsme měli vlastně 21 dní jakoby v plánu, ale nevydrželi jsme to. Nešlo to. Mm-mm. A my jsme měli jako, to se tak jakoby přelívá vlastně do toho druhého, kde se nám třeba líbilo nejvíc. No. Protože nám se líbilo nejvíc asi v Mexiku. Mm-hmm. A protože to Mexiko je prostě hodinu let jakoby od Kuby, tak nás to strašně táhlo zpátky. Takový paradox. A říkali jsme si, musíme zpátky do Mexika, protože tady prostě to jakoby nemá smysl. A co vás třeba zaujalo v Mexiku? Mexiko je jako velká země, což je asi jako dobrý, protože můžete jako vyrazit na všechny strany a bude to jako po každé jiný. Ale na Mexiku je super, jako, jak oni jsou perfektně připravení na turisty, ale ne na turisty jako západní, jak oni říkají gringos, ale jako pro Mexičany je to připravený. Mexičani cestují po Mexiku, což je super. A není to jako vždycky standard jako u těch latinskoamerických zemí. A tam je všechno udělané na lokální turismus. A my teda mluvíme španělsky. A my jsme tam byli prostě strašně spokojení, protože se nám podařilo jako ten čas trávit prostě místama nebo na místech, kde ani třeba v Lonely Planet není prostě o tom jako řádek ani napsaný. A vlastně nám se tam tak strašně líbilo, protože to bylo prostě pro ty lokálce, že vy někde přijdete a tam je prostě napsaný, co máte dělat, každý vám doporučí. Teď jako krásná země, pak jako by 1000 možností, ať už je to moře, ať už jsou to hory, ať už jsou to sopky, ať už je to vlastně ta kultura, potom mexická kuchyně, že jo, tak to je taky samozřejmě obrovský lákadlo. A je to teda, není to úplně zdravý, je to hodně jako těžký, ale je to strašně dobrý. Už jsi to zmínila, s cestováním hodně souvisí právě ochutnávání místních kuchyní. Můžeš říct, jaké nejnetypičtější jídlo jste měli? No tak, já bych řekla, že to je balut, jako, ale já jsem to třeba nejedla, Honzik si dal. A to je vlastně embryo ve vejci. Jako vlastně Honzik jedl normálně jako kuřecí nebo slepičí embryo, ale třeba na Filipínách se hodně kachní. A to už je vlastně velký vejce, jako velká váha. Já to prostě nejím tady ty věci, no, jako, já to ani jako neochutnám. Mně to prostě přijde jako zvláštní. Honzik zase právě takový, že ten to jakoby ochutná. A říkal, že to jako, že ta jeho, protože ono je u toho balutu, tak se jmenuje vlastně ten pokrm, nebo tak se mu jakoby říká vlastně v jihovýchodní Asii, tak tam je rozdíl jakoby ve stádiu toho embrya. Že on je vlastně ideální, je myslím 13 dní, ale někdo má rád třeba těsně před blíhnutím, kdy už je zobáček, peříčka, tak jo, takže tak. To, co zkoušel Honzik, tak to bylo, a on vlastně zkoušel křepelčí, takže to ještě oprava, to je malinký vlastně a bylo to jako čerstvý to embryo v tom, že on říkal, že ani necítil texturu. Jakoby, že nebylo v tom žloutku nic jakoby cítit, že by to bylo nějaký křupavý nebo něco, ale já když to vidím prostě jako, jak už vlastně... To nejde. Ne, já taky ne. Ne, to si taky nedokážu. No, takže přestat. Vlastně jako oplodněné vejce, který se jakoby nechá prostě do toho embrya, jako, aby se tam už začalo líhnout a pak se to uvaří. Ale jinak jako z těch netypických věcí, tak jako spousta věcí, spíš takových jako vnitřnosti, že jo, maso třeba z kostí, v jižním Vietnamu nebo vůbec vlastně v celém Vietnamu mají rádi jako maso, který není libový. A já zase mám ráda maso, který je libový, jo, takže prostě pro mě kuřecí prso ideál. A oni mají rádi všechno, kde je nějaká křupka nebo kostka nebo něco, co se může jako takhle nejlépe prostě ožužlat a pak jako někam odložit, což taky není úplně jako na mě, že? A vlastně když si dám něco s kuřetem, tak chci, aby tam bylo jako maso čistý a ne prostě nějaké křupky. Ta rozdílnost v kulturách je naprosto zřejmá to. Nebo třeba ve Vietnamu je jedno strašně vynikající jídlo, který se jmenuje Bánh Xèo, a jsou to takové palačinky z kokosového mlíka a rýžové mouky.
A oni vlastně jako si dají strašně zdravou takovou jako palačinku se spoustou zeleniny a s na rýžovým papíře. A to celý takový zdravý prostě a chutný. Ale pak si k tomu dají omáčku z rozmixovaných jater. A kam si to jako namáčí. Jo? Taky takový kontrast, ale jako je to vynikající. Takže spíš takhle jako no, oni rádi kombinují jako něco, co my vůbec jako na to nejsme. No. A ve Vietnamu samozřejmě se jako jedí teda kočky, psy a tak. Tak mě to jako dělá vložně špatně, nebo nelíbí se mi to vlastně vůbec. A čím víš vlastně ve Vietnamu jakoby jdete k hranicím k Číně, tak tím víc je to jakoby v té kultuře takový to, že se jí všechno. V podstatě oni mají sami říkají nějaký takový přísloví, že oni jako nejí jenom to, co se jako nehýbe. Jo, že co má čtyři nohy a není židle, to se sní jako tam. Takže želvy a takový, to želvy mě třeba hrozně vadí. Protože želva není jako, chápu asi nějakých jako válečných prostě, nějakých časech, jo, kdy fakt není tak. Co, tak asi nebudu jako vymýšlet, že prostě nebudu jíst jako prostě psa, jo. Ale v momentě, kdy je to prostě, že na tom lístku je jakoby x věcí, že? Bohatý prostě tak. Menu, jo, 20 stran a pak je tam prostě želva, tak je to zvláštní, no. A to je fakt je to jakoby, hodně se to tak jako dá pojmenovat, že čím blíž té Číně prostě, nebo nám to tak přišlo. Hmm. Že tam prostě ta kultura je taková, no. Když odstoupíme od jídla, zažili jste na vašich cestách nějakou nebezpečnou situaci? Kdy jste se třeba vyloženě i báli? No, nám se stala taková věc jako nebezpečná, vlastně ta, že já jsem celou dobu se jako bála, že se nám něco stane, jako by ne v tom slova smyslu, že bych se bála, že i nás někdo jako zabije někde, ale že nás někdo okrade, to je takový to jako běžný, že nám někdo ukradne věci. Teď já jsem vlastně teda pracovala počítač, disk, všechny věci jako sebou. A je to takový nepříjemný, protože to jako člověk na cestě řešit nechce, že najednou nemá žádný data a čekají ho prostě nějaký jako závěrky programu a tak. Ale nám se paradoxně stalo to, že já jsem ty věci ztratila. Že vlastně já jsem se hrozně bála, jako nás pořád někdo jako něco se stane. A já jsem to zapomněla v letadle, takovou taštičku, asi jako, jak se říká, taková poučka, nemějte všechno na jednom místě, tak prostě přesto, že bych se jako považovala ráda za zkušeného cestovatele, tak jsem si to na to jedno místo dala. A celou tu taštičku jsem si prostě blbě položila na baťužek a ona při přistávání letadla jako by někam sjela prostě pod sedadlo, já jsem si toho nevšimla a zjistila jsem to na hotelu, kdy jo, ten let byl totiž vnitrostátní a oni nekontrolovali pasy vlastně předtím. A v té taštičce byly teda pasy, peněženka, karty, mobil, externí hard disk, na kterým byly všechny fotky. Prostě takový jako balíček příjemný, jako který chceš ztratit. Ale proč jsem o tom vlastně začala mluvit, že tohle bylo takový jakoby, to je to nebezpečí, kterého já jsem se bála, to okradení těch věcí, se najednou stalo tím, že jsem prostě jako to trubka, že jo, a ztratila jsem to sama. Nicméně to mělo právě pěknou dohodu, protože to se stalo v Kolumbii. A já jsem to hodně tak jako prožívala, protože mě to přišlo hele, i to hlavně kvůli těm fotkám. Že na tom disku byly ještě některý nezazálohovaný a my jsme se snažili spoustu těch věcí vlastně zálohovat i na cestě, hlavně na cloudy a tak. Ale v té Jižní Americe ten internet je prostě špatný, slabý. A teď my jsme toho měli kvanta, hodně jsme natáčeli videa. A nešlo všechno uploadovat přes noc prostě na cloud. Jasně. Takže mě to bylo líto, no. Ale za dva dny se ozval vlastně Jesus, což je ve španělském mluvící zemi normální jméno Ježíš. A napsal, že to má, že to našel, že mi to chce vrátit. A naštěstí jsem jmenuji teda Jorničková, že to není jako, než nejsem Jana Nováková, protože kdyby Jana Nováková na Facebooku, tak asi bude mít jako těžší pátrání, ale napsal na divadelní maily, na můj osobní mail, na Instagram, na Facebook, všude vlastně napsal, že to našel, že by to chtěl vrátit. My jsme se s ním pak potkali o dva týdny později v Medellínu a by to vlastně cítil. Takže happy end. No jako, jo, tohle bych řekla, že je takový jakoby pěkná historka nebo pěkný příběh jako na to ukázat vlastně jakoby kam ten strach jako vede nebo jak my ho jako prožíváme, ale jaký jako ve skutečnosti jako je a nebo není. Já si myslím, že hodně je to o tom, že prostě jako timing, jo, být ve špatnou dobu na špatném místě je prostě jako jo, že tak jak se řekne prostě v angličtině jako shit happens. Tohle jako se může stát. Ale pak se stanou tyhle věci, které vlastně byste ani jako nevymysleli, že by se mohly stát, jo? Že si řeknete, já se bojím, že mě okradou, pak to ztratím a někdo mi to vrátí a v Kolumbii celý, kde mě máma řekne, tam tě zabijou, jako, nebo jo, jako jo, je to prostě chápu. Takhle. A v momentě, kdy prostě do toho jde člověk jakoby asi s nejlepším vědomím a svědomím a používá hlavu, což my často říkáme jako používat hlavu, že samozřejmě pokud prostě jsem v Mexico City a přiletím tam první den, tak asi nejdu prostě ve 3 ráno se tam prostě procházet po městě a hledat prostě, kde bych si mohla koupit jako nějaký drogy, že jo? No, tak to přesně je jako tak. Nebezpečná situace. Člověk to musí předcházet. V momentě, kdy prostě jsem na hotelu, jdu ven ráno, tak je to asi jiný a po týdnu zjistím, co si tam můžu dovolit a tak se podle toho chovám. Jo, jakože prostě mně přijde, že pokud se takhle jakoby ten common sense, jakoby ten běžný nějaký prostě smysl používá, tak se nemusí člověk jako až tak nikoho nebo ničeho bát. Ale samozřejmě jsou věci jako přírodní katastrofy, nebo tak to se jako stane. Člověk neovlivní. A neovlivníme to ani v Olomouci, neovlivníme to ani v Mexiku a neovlivníme to ani v Thajsku. Přesně tak.
Zmínila jsi, že jsi celou dobu pracovala na dálku. Jak šla skloubit práce s cestováním? Já jsem vlastně jakoby dlouhou dobu o tom sněla, že jakoby někam pojedu, ale třeba pro tramtárku vlastně pracuju od prváku na výšce a ani jsem nejela nikdy na Erasmus. A přišlo mi to vždycky tak jako líto, že prostě, že jo, chci dělat jakoby to divadlo, teď jako obrovská praxe, že jo. Rozumím. Navíc se nám jako velmi daří, že jo, takže jako super takový prostě jako pocit všechno, ale chybilo mi, že jsem nemohla nikam právě na to dlouho někam jako vyrazit. A hodně jsem o tom mluvila, samozřejmě prostě v tramtáře je to zase o tom, že jsme přátelé všichni, takže se známe a známe asi i svoje sny a tužby. A jim to tak nějak bylo jasný, třeba prostě jakoby vedení, že jo. A tak jsme se vlastně domluvili, že já bych hrozně chtěla jet a že jsem ochotná vlastně to nějak jakoby skloubit, aby to jako fungovalo. A zároveň jsem se chtěla vrátit. Takže pro mě to byla taková jediná možnost, jak to vlastně udělat, že teda na té cestě vlastně obětuju nějaký svůj čas tomu, nebo z toho jako snu, který bych samozřejmě jako velmi ráda, nebo bych byla jako šťastná, kdybych ho mohla prožít úplně, jakoby, úplně že bych na se 100% prostě soustředila jenom na, to, na ten volný čas. Ale chtěla jsem vlastně pak jako vlastně přijet zpátky a mít to, tu příležitost vlastně pracovat s nima dál, takže tohle byla jediná možnost a v obou těch pracech, nebo i vlastně v tom druhém divadle to fungovalo, takže jsem měla jakoby takovou spojku, která řešila jakoby ty věci tady a teď měla přístup k mým mailům a předávala se mi co nejvíc informací. A ta to prostě nějakým způsobem vlastně zvládla řešit se mnou. Nebudu tvrdit, že to vždycky bylo jednoduché, nebylo. Ale dalo se to. Dalo se to, ale je to zase do té doby, jakoby, jak k tomu přistupuje ten daný člověk. Pokud vlastně k tomu přistupuje tak, že sleví z toho svého pohodlí a hold prostě ve dvě ráno půjde někde hledat lepší net, protože se nedají poslat fotky, tak jasně. A tak to jako často bylo, že jo. Protože my jako máme takový tendence si tady stěžovat na internet, ale my jsme úplně v pohodě a máme fakt jako parádní zázemí technologický. A není to tak všude. Ale myslím, že i pro ta divadla obě to bylo jakoby částečně jakoby složitý v tom, že ten člověk vypadne z těch provozů. Já zase sama jakoby se považuji za kreativního jako člena týmu, takže samozřejmě porady, nějaký brainstormingy nebo vymýšlení různých věcí, tak chyběla jsem. A samozřejmě jsem jako moc vděčná, že mi to jakoby dovolili a že do toho se mnou šli, že jsem takhle jakoby mohla vlastně vyrazit. I když já bych se třeba ráda jako nazvala jako digitální nomád, ale nebyla jsem digitální nomád, protože digitální nomád se živí na té cestě. To znamená, že jeho výdaje jako pokrývá to, že pro něco pracuje. Pro mě to bylo vlastně jako přivýdělek a spíš teda pořád jakoby o tom vlastně minimalizovat ten čas, který tím strávím a maximalizovat nějak jakoby tu spokojenost jakoby na té druhé straně. Ale je těžký být digitální nomád, vydělat si vlastně na to, že takhle cestuju. Asi není těžký úplně být digitální nomád třeba ve Vietnamu, ale je jako určitě hodně, hodně těžký být digitální nomád v Austrálii, kde ty náklady na život jsou prostě nepředstavitelné pro nás. Tam je všechno jinak, no. To rozhodně. Lenko, z vašich cest si vozíte písek a vyrábíte originální šperky. Jak se zrodila tahle myšlenka? No, zrodila se vlastně Panamě, před asi teď už to jsou 2,5 roku, myslím, no, 2,5 roku. Já jsem pracovala s tou technikou vlastně jakoby polymeru, který se vlastně plní, jakoby se s tím plní taková lůžka s obrázkama. A to byla taková jako nějaký nápad, že to budám někomu na Vánoce nebo něco, tak jsem si tu techniku oťukala. Vlastně mě to jakoby bavilo, ale udělala jsem dvě várky, pak ta pryskyřice byla někde doma prostě zaprášená. A byla jsem v té Panamě a říkala jsem si na té pláži, že do toho dám písek do těch noušnic. A že to jako přivezu, že to bude jako lepší suvenýr pro kamarádky, než abych vzala nějaký čínský magnet prostě. Že to bude jako super. Tak jsem to vyrobila a mělo to jako hrozný úspěch jako v tom, že prostě fakt to ty lidi nosili a že se jim to jako líbilo a všichni, to je ten písek a prostě to je super. A tak jsme s tím jako tak nějak koketovali prostě něco a říkali jsme si, hele, tak to vlastně jako můžeme zkusit, že v momentě, kdy to má jako pěkný úspěch, není to, teď jako nikdo nehledá žádný zaměstnání na full time, že nemusí to nikoho živit, ale že je to něco takového, jako co by nás vlastně jako časem mohlo přesunout jako by do té jako nezávislé prostě polohy, že bychom si takhle jako mohli cestovat v ideálním případě prostě se šperkama a je to taková mezinárodní, jako řekněme, mezinárodní věc, že to není úplně jako by třeba jenom pro Čechy, je to vlastně pro každýho. A teďka vlastně na té cestě jsme to brali sebou, protože už jsme měli za ten rok vlastně nějaký jakoby portfolio těch věcí a docela se nám podařilo udělat jako moc pěkný fotky, jakoby produktový fotky k těm věcem, které jsou hodně jakoby na těch vlastně nejkrásnějších místech, kde jsme byli, různě si s tím jakoby pohráváme. Takže to se nám podařilo zase dobrý, že jsme si tak jako vybudovali nějaký jakoby vizuální portfolio, hodně jsme na Instagramu.
A teď vlastně, jak jsme končili, tak už v Thajsku jsme si našli dodavatele vlastně na stříbro a teď to děláme ze stříbra vlastně a to mám teďka vlastně na sobě. A je to stříbrný. Takže teď jsou takové jakoby plány vlastně jakoby to nějakam zkusit posunout jakoby dál, že v momentě vlastně, kdy už máme takový hotový produkt a máme ho oba jako vlastně v podstatě takovou volnočasovou aktivitu, tak spíš zkusit vlastně si se z té volnočasové aktivity nedá nějakým způsobem stát prostě vlastně jako projekt. A říkám projekt a neříkám práce jakoby schválně, protože zatím k tomu jako k práci nepřistupujeme a nechtěla bych, aby vlastně někdy třeba jo. A možná to jde ruku v ruce, že to tak bude jednou muset být, ale zatím je to vlastně takový projekt, že vlastně oba společně jakoby to tak jako rozvíjíme a snažíme se vlastně v tom jakoby najít něco, co by nás mohlo jakoby časem opravdu prostě živit v tom smyslu, že bychom byli nezávislí, což je samozřejmě po té cestě jakoby náš takový jako teď další jako cíl se nějak jako osamostatnit a dělat si vlastně jenom jakoby třeba na projektech, které se nám budou líbit a můžou být časově nebo nemusí být časově omezený. Ale tohle by nás mohlo držet jakoby taková kotva v té nezávislosti a pak už si člověk může jenom vybírat, co by chtěl dělat. Tak to je samozřejmě ideální stav, že? Do jaké míry je to reálný, to nevím, to se teď asi ukáže. To ukáže čas, přesně tak. Vrátili jste se teprve nedávno. Už máte v hlavě nějakou další cestu? Je nějaká země, kterou se třeba nestihli navštívit a hrozně toužíte se tam podívat? No strašně moc těch zemí, když jsme jich stihli 17. Jako já musím říct, že mě to bylo jasný už asi dopředu, že toho nezvládneme tolik, protože můj vlastně mám takový jakoby notýsek, kam jsem si ptala, když jsme jako plánovali, že pojedu, kam jsem si psala, co bychom chtěli stihnout. A vlastně jako mně přijde, že já chci jít jako kamkoliv. Jo, mě vlastně teďka v tuhle chvilku není asi místo, kam bych jakoby nejela, samozřejmě pokud se nebavíme o nějakých jakoby válečných zónách nebo zónách, kde je nějaký válečný konflikt. Jinak mi je to vlastně úplně jedno, jestli pojedu do Bhútánu, kam bych teda chtěla moc, ale to je taková nedostupná destinace. Do Bhútánu nebo do Brazílie. Ale my jsme vlastně měli nechaný na Latinskou Ameriku a Jižní Ameriku půl roku a stihli jsme hrozně málo věcí, ale 2,5 měsíce jsme zůstali v Mexiku, takže to zase je takový, že se to přelívá. Ale z Jižní Ameriky určitě Argentina, pak jich Chile, protože jsme dali Chile jenom sever, i celá Brazílie, ale vlastně Brazílie je tak strašně velká, že to jako má cenu tam jít jako na 2-3 týdny, nebo jako si teda udělat pak jako nějaký čas, nebo protože když tam pak vlastně vyrazíte na ty 2 nebo 3 týdny, tak to je jako zároveň, když se k tomu počítáš ty jetlag a ta cesta a všechno, tak vlastně toho času jako je málo na cokoliv. Přesně tak. A nepoznáte pořádně nic, že? A nám se hrozně líbil vlastně ten model toho, že vlastně dorazím a teď jako se rozkoukám a pak se vlastně jako třeba někam přesunu nebo potkám někoho, kdo řekne strašně skvělý, to bylo prostě tady v Manaus, v Amazonii, vyražte do Amazonie. A Amazonii jsme nestihli. To je vlastně jedna věc, jako která mě mrzí, protože to bylo furt v plánu. Jako v Bolívii pojedeme, prostě tam je od La Pazu 12 hodin autobusem a to je daleko, tam nepojedeme. Pojedeme v Peru. V Peru zase prostě jsme zjistili, že to je ta destinace, která je blízko Machu Picchu, je strašně předražená, protože samozřejmě všichni, co jsou v Machu Picchu, chtějí už do Amazonie. Tak jsme říkali, dobrý, pojedeme v Kolumbii. Jo. A teď se to vlastně nepodařilo. Takže my jsme to furt jako přesouvali, takže do Amazonie určitě. A to je třeba to Manaus, jakoby dobrý místo asi jakoby na brazilský Manaus, který je úplně jakoby v srdci amazonského deštního pralesa. A kam se jenom lítá, že jo? Tak to by byla taková destinace, kam bych se chtěla podívat. A z těch ostatních určitě Japonsko, kam jsme zase chtěli, ale vybrali jsme nakonec Austrálii, že do Japonska se dá docela dobře lítat z Čech za třeba 12-11 tisíc, když se koupí jako pěkná letenka v akci. Do té Austrálie je to víc. Takže jsme se vlastně takhle pragmaticky rozhodli, že do Japonska vyrazíme potom. Ale Japonsko mě láká moc, protože to je exotika. To je pro nás vlastně úplně něco jako. Já už to v tuhle chvilku tak vnímám, že bych ráda jako do exotiky, do takového toho, kde to funguje prostě jinak. Kde je jiný jídlo, jiná tradice, jiná kultura, jinak se lidi chovají k sobě, mezi sebou. Jo, že to mně přijde jako hrozně atraktivní. A zároveň i jakoby takový to neporozumění, že se jakoby stane, že nerozumíš vlastně žádným cedulkám, jo, teď vidíš svastiku, říkáš si, no to jsou hrozně ti Japonci, pak zjistíš, že to je znak pro chrám, že jo. Že vlastně tak jako tyhle věci vyhledávám, jakoby to, kde prostě už jako člověk není jistý a je to pro něho vlastně nový a objevuje si zase prostě něco jako jiného. Tak ať se vám splní všechny vaše sny, nejen cestovatelské. Děkuji. Díky za rozhovor. Děkuji.